Valdo, je čtvrtek 3. února, je strašná zima, jsme někde nad Otrokovicema, co ty tady děláš? Dobrý den všem, mám po tréninku, dneska dopoledne jsem byl trénovat s mým kamarádem a trenérem, byli jsme na spinningu a trošku plavat. Takže dopoledne bylo takové sportovní a teď jsem vyrazil trošku s autem na sníh i obhlídnout terén, potrénovat a tak různě. Co to je za auto? To je tvůj tréninkáč nebo co to je? Je to auto, které jsem dostal od společnosti Škody Auto, které mám k užívání. Je to Octavia RS s naftovým motorem a musím říct, že je to fakt, se mi s tím perfektně jezdí. Mám ho necelé 2 měsíce, skoro 20 000 km jsem ujel bez žádných problémů. Fakt. Perfektní auto. Tady to auto teďka testuješ v dlouhodobém testu pro magazín Faster. Co tě na něm nejvíc zatím překvapilo? Co máš na něm rád? Líbí se mi ta jeho víceúčelovost. Dá se opravdu použít na všechno. Dá se s ním zablbnout, dá se s ním jít na dlouhé cesty. Absolvoval jsem v ním v kuse 3 500 km, kde jsem měl Česko, Německo, Francie, Itálie, přes Rakousko zpátky a to auto mě neunavilo, mohl jsem v něm jet. Čili opravdu příjemné auto a překvapuje mě neustále a po všech možných stránkách. Valdo, co je s tvojí červenou Fabii RS? S mojí červenou Fabii RS, tak tu druhou, co jsem měl, mi ukradli v Příbrami. Potom jsem si vlastně pořídil druhou, než jsem dostal od Škodovky tady to auto. Tak jsem s ním chvíli jezdil a teď s ním jezdí moje maminka, takže jezdí s ním máma a je moc spokojená. A kdo letos bude jezdit s Fabii S2000 v barvách Delimaxu? Já věřím v to, že jsme velmi blízko v kvinálové dohodě, aby Škoda Delimax tým fungoval dále, jak fungoval loni. Jsme, myslím, blízko a věřím, že se bude opakovat úspěšný loňský rok. Na internetu se objevily spekulace ohledně nějakých zahraničních startů. Můžeš to nějak komentovat? My sami vyvíjíme nějaké aktivity k tomu, aby jsme náš program proti Loňsku rozšířili, aby jsme byli neustále v kondici a mohli startovat někde v zahraničí. To, kde, nebo co, nebo kolik startů, ještě vůbec není definitivní a je to teprve ve stádiu úvah a prvního mluvení. Valdo, ještě poslední věc. Tady to místo, kde natáčíme, není úplně náhodný. Tady to dovede RZ, nepletu se? Ano, tak je to jedna z tradičních rychlostních zkoušek Barum Rally. Je to tady na Žlutavech. Já to tady mám hrozně rád. Já jsem se tu v podstatě narodil a strávil mládí. Jsem tady závodil na kole. Tady za náma kousek bikrosová trať, kde jako 6letý jsem závodil. Takže tady k tomu kraji mám velmi blízko.